Roční fena německého ovčáka se proplétala mezi pletivem a tůjemi a to se jí nejspíš stalo osudným, protože se jí do ucha dostalo ostré jehličí anebo osina. Fenka se stále oklepávala a od majitelky si nenechala sáhnout na úško. Na pomoc za ní vyrazila zvířecí záchranka v doprovodu našeho kolegy Martina Hlaváčka. Tentokrát nás zavolala paní, která má velký strach o svého psa. Ten se ještě před malým okamžikem prodíral mezi tujemi a když se vrátil domů, nenechal si sáhnout na ucho a brečel. Tedy je možné, že mu v uchu něco zůstalo. Fenka nejdřív začala klepat hlavou a potom se to klepání stupňovalo a teď už vlastně u toho i kmitří. Hodně pravděpodobná je teď hodně častá věc v létě a to je osina v uchu. Dobrý den. Domlouvám, jsem z toho úplně hotová. Vůbec úplně v pohodě. Tohle to dělá, jo? To ucho je zarudlý. Něco hodně vadí v tom uchu. Teoreticky by to mohl být třeba jenom zánět, ale to se mi nezdá na takhle rychlej nástup. S roční fenkou německého ovčáka se musí na kliniku, kde se dozvíme, co s ní bude. Už tak kníčila, že tou hlavou narážela i do zdí, tak jsem zavolala sanitku. Na zahradě máme i nízkou trávu, akorát tam máme tujky. Tak jestli z té tujky tam ona mezi ně leze, jestli tam něco padlo do toho ucha, nebo jinak si to nedovedu vysvětlit. Fenka se zatrhla drápek u pátýho prstu, takže se částečně strhnul a převázalo se to a drápek jí doroste. Kam až se otoskopem dohlédlo, tak tam nebylo nic, měla v uších trošku mazu. Fenka mohla po vyšetření do svého pelíčku a druhý den na kontrolu s ušima a s packou. Jak ale u svého psa poznat, že má nečistotu v uších? Osinu anebo jehličí hluboko v uchu vašeho psa poznáte naprosto jednoduše. Pejsek se bude oklepávat a hlavně na své ouško si absolutně nenechá sáhnout. Pak máte jednu možnost. Předmět zkusit vyndat z ouška a pokud se vám to nepovede, ihned vyrazit na veterinu. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.